Mám ještě jedno videjko. Mám ještě jedno videjko k bateriím H3DA. Já jsem tam panu Procházkovi psal, proč nenabídnou automobilkám prostě vylisovanou baterii jako součást podvozku. Jo. To znamená, že by prostě pan Procházka dodal automobilkám prostě část podvozku, která by byla vlastně jedna velká baterie. A pan Procházka mi odepsal, nebo respektive někdo z jeho firmy mi odepsal, že jednají s automobilkama a že jejich baterie jsou jako hodně těžký. Jo. Tak já třeba teďka mám pro pana Procházku takový jako jenom odvětví, ve kterém by měl okamžitě začít podnikat. Jo. Protože v obchodních centrech jsou mycí stroje. Jo. V obchodních centrech jsou mycí stroje a v těch mycích strojích jsou baterie. A jedna ta baterie stojí zhruba 8000 korun. A ty baterie v tom jsou 4. Jo. Takže to máte 16. To je 32 000 korun za baterie do měcího stroje. A ty baterie mají 1200 nabíjecích cyklů. Jo. A vemte si, že já jako manažer, jo, sice to je mikrotrh, ale já jako manažer bych nejspíš rozhodl o tom, že by měla vzniknout jedna linka, prostě nějaká mikrolinka, která by vyráběla baterie jenom pro tyhle ty mycí stroje. Jo. Protože mě 1200 nabíjecích cyklů připadá jako strašně málo. Strašně málo. A klidně bych tu baterii vylisoval, jako tam jsou ty 4 baterie takhle seřazený, klidně bych ty baterie vylisoval jako prostě jeden celek, obrovský těžký celek, který by se tam takhle zašoupnul, připojil a nasrat. To je k tomuhle. Možná, že by pan Procházka uspěl v tom smyslu, že by prodal ty baterie vlastně jako náhradní díl do všech těch mycích strojů po Evropě. Jo. A možná, že by dokonce uzavřel i kontrakt s výrobcem mycích strojů, že jim bude dodávat tyhle ty baterie. Tak to je jenom k tomuhle tomu. A pak tam mám teda ještě další myšlenku. Jak jsem tam říkal o těch podlahách, že by vylisoval prostě součást automobilu jako prostě podvozek, že by vylisoval podvozek jako, nebo respektive, že by baterii vylisoval jako podvozek. Tak mě pak napadlo, proč vlastně neskusit navrhnout celý automobil vylisovaný z baterií. Jo. Proč neskusit, prostě tady máte sloupky, jo. Máte sloupky, máte kapotu, máte toho prostě spousta dílů, jo. Máte střechu, jo. Tak proč prostě neskusit vylisovat prostě takhle celý auták, jo. Jo, proč to neskusit, jo. Proč neskusit vylisovat sloupky jako baterie? Proč neskusit kapotu vylisovat jako baterii? Proč neskusit prostě strop vylisovat jako baterii? A pak to jenom všechno smontovat dohromady, pospojit to měněnýma šroubama, nebo pozlacenýma šroubama s měněným jádrem. Jo, pak to všechno takhle sešroubovat a mít vlastně celý auták jako jednu velkou baterku. Možná, že i dveře by šly vyrobit jako baterie. A možná, že to je našílený nápad, jo. Ale já si říkám, ta baterie třeba nemusí mít jako 10 vrstev, že jo. Ty dveře vlastně nemusí mít 10 vrstev, ale můžou mít třeba jenom 3-4. Jenom aby to mělo nějaký jako standardy, nějaký pevnosti, jo. Tak si říkám, takhle bych jenom tak pro tu prču bych si tam zaměstnal prostě, jenom pro tu prču bych vzal prostě do vývoje, já nevím, 5 inženýrů, který by mi to tam takhle navrhli, jo, nějaký auták, jenom tak pro tu prču. A jenom tak pro tu prču bych si vyrobil prostě takovýhle auták.
jenom tak pro tu prču.